do prdele je? Bude stěžovat. Basketbalový. Nevidím. Basketbal? Oh! OK. Tak. Ty vole! Co to je? Jak tam jdeš? Ano, co pak? Já Ty vole. Gamba. Co to do piču je? Tak teďka to jsou halucinace. Ty vypadáš jak FNAF Campolin normálně seš. můžu si mikrofon. Vem to. Pičo! Počkej, já ti byl lepší pohled, vole. Doběž rovně. Ty koko. Okej? To je pěkný, já to chci poslouchat, jdeme. Je tady ten velký červený kokot. Kde? Jaký červený kokot? Jo, to dáme. Je! Jak jako jsou... Jde sem. Ty vole... Oh shit. Nechceme už jít. Co kurva je? Co? Jo! Tak, ty dej za ním, vole. Ty Co? dej za ním, vole. Tady máš, vole. Wow. Chudera! Chudera! Ty vole. Tak s ní hodil. Bry, vozík sebou. Ne! Ne! Pojď jako, jdeme. Dobrý den. Dobrý den. Bora si mě vzal po druhé. Hajzo. Jdeme nakupovat. A Gluš, pojď sem. Proč to vyndavač? A Gluš. No. Co to bylo? Ah. To je fakt debil! Já nic. To je fakt debil. Kok. To znělo jako sus. Pam. Je chvíle. Medkit. Ne? Tak čau. Pomoc mi! Kada mi spadl ten blok, vole, nikdo nechce pomoct, vole. Počkej. To je debil. Jdeme dál. Jde Paxi. Bobby. Co tam děje? What the fuck? Co tam děláš? Pojď, jak už. No tady jsou věci ještě. Já si to neším. Kurva, ne! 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 Co mám dělat? Však podstupíš. Co já vím, kde je stůl? Ne! Ne! Hej, ty jsi... To je fakt debil. Stráme! Jenom chci zdůraznit, že za nic nemůžu. Jo, pán za nic nemůže. Jdem. Pojď, jdeme, pojď. Au. No nic. Jo, bože. A to jebu. Ej, vole, filovní. No, Mám tady kámo Pepe. Obraz. taky Pepe.
Chci si kouknout? A Za no pak jeden konec, došel vole. brigádu. Každý za jeden konec. Každý za jeden konec. Já nevím, vole. Tak víš co, ty nahoře a dole. Tak. Já nevím, vole. Vystěhováci, Ale na- ty vole. Tak vole, tak počkej, musíme to vytočit. Jo, tady k tomu se vyhodila patama muzika, jo. A počkej, ještě. Víš co, položme si. Takhle no, takhle na stranu, no. Tak, výborně, a jdeme. Krásně, prostě rovně, ještě rovně. Ne, rovně to tam ještě rovně. Špino s muzíkem, Já si to ty tam tady na podám. zem. Počkej, dejme to takhle od kraje, vole, někde. Kdo, co robíš? Já nevím, položíme Dej to to na a zem. do... Tak to dej na zem, vole. No. Oh shit. Okay, nelíbí se... Ne, vyjdu to. Mně se nelíbí ten zvuk, co tam je. Už? Ale dobré, dáme to ještě. Okay. Víš, co si myslím, že je hlava, kamo? A blitky jsou. Ne! Ale to tam. Ještě... Je. Dobré. Tady není. Au. Mám 29 hápek, ty kolik jsi mi ti ubral? Hezkých 15 hápek. Venco! Co jsi Chtěl udělal, zabít ty ty vole? blitky aspoň. Chtěl zabít blitky, běž na ty věci a dobrá. Takhle. Ne. Au. John! To pokud špatně. Kilo, potřebuji Ano. 20 000 použít. I got it gun. Pozdravuje vás pan Salieri. Co to byl story? Jo, tady je. To je ta. Ne, to omlouvám. Tady máš monke. Dej si monke. What the fuck? Jde. To jsou dva, to je srač. Je no. Co nabít zbraň. Hodili jsme tam fílu? Jo, dobrý. To fíla. Ty vole. Kam chudák. Kámo, chudák, tyjo. Tak a teď, no, nasuň to. Brdele. No, je tam ten Alekar. Dobré, Kovej. a jak když. Jdeme. Ha! Ty vole, to. Joink. Tohle. Fíla! Jako budeme muset posvojit. Oh, no. Že Agluš budeš muset po svojich, ani hovno. Ty vole. Nebože. To nic.
No nic, dámy a pánové, děkujeme za hru. Au. Au. Juhu! Ne, co? Aglo, asi si vem korunku, dík. Opa! Dostal home run. Ty jsi fakt piča.